Ahoj, jsem Lukáš a opět vás vítám na kanále Cestuj klasikou CZ. Než se pustíme do dnešního videa, tak si, přátelé, zkontrolujte všichni, jestli máte odběr na tomhle kanále, like na našem Facebooku a velice důležitá věc, jestli máte follow na Instagramu Cestuj klasikou CZ. Ať jste furt v obraze a ať vám hlavně vůbec nic neuteče. Teď ale, co já tady pro vás dneska mám. Tady za mnou už asi v záběru vidíte tři japonský auťáky, kterými se taky v Cestuj klasikou CZ věnujeme. Vidíte tady tohle černý, což je, vy co koukáte na ten Facebook, Instagram a i na tenhle kanál, tak tuhle káru poznáváte, Black Beast, černá hnusná mrcha, která teďka aktuálně je povýšená do závodního módu. Já jsem s tím jel autoslalomy ve Vyškově, odkaz v popisku tohohle videa a pravděpodobně si to stihnem, tak pojedu i autoslalom v Hodoníně teďka 15. prosince. Zase o tom na těchto třech našich kanálech, minimálně na Facebooku a na Instači, se dozvíte. Tohle je teda Black Beast. Tady zatím, to asi vidíte toho červený, tamhle někde, tam někde. Tak to je Mazda MX-5 NA, je to úplně jedna z prvních osnáctek. Osnáctky přišly s faceliftem až. Tohle to je takový hybridek trošičku. Továrně totiž má ještě starou palubku z předfaceových verzí. A je to úplně skutečně jedna z těch prvních. A tohle... Tahle ta zelená věc s tou hnusnou střechou je taky 18, je to kolegův vůz, ta barva se jmenuje British Racing Green a oba ty vozy, to znamená jak to zelený, tak to červený, jsou stroje, které přes zimu projdou nějakou péčí a pravděpodobně v mý režii nabídneme oba do inzerce, v lepším případě v březnu, možná v dubnu, uvidíme, držte nám palce. A sledujte vývoj všech těchto příšerek na Instagramu Cestuj klasikou, Facebooku Cestuj klasikou a ostatně i na tomhle YouTube kanále. Ale tohle video, přátelé, nebude o těch autákách, který vidíte tady všude kolem mě. Tohle video je pro všechny z vás, který baví auta. Pravděpodobně to tak ještě všichni máte, nebo jste určitě dřív měli, já to tak mám i teď, ve svých obývacích pokojích, pokojíčkách dětských nebo ve svých dílnách. Máte na zdech plakáty, obrázky a kalendáře s technikou, která vás baví. A ne, nemusí to být nutně jenom Miaty, nebo japonský sportáky, nebo žigulíky, škodovky, nebo obecně technika, které my se tady v Prostějově v Cestu klasikou CZ věnujeme. Tohle to totiž máme společně všichni, kteří baví auťáky. A tohle video bude o kalendáři Miata fanklubu, který vytvořil Miki. Tohle konkrétně je kalendář z roku 2018, já vám ho za chviličku ukážu. A ukážu vám taky náhled fotky, úvodní, jako je tato, kde je Míša se svým autňákem z Miata Cupu pro rok 2019. A když se teďka v rychlosti spolu mrkneme na kalendář minulej, to znamená za rok 2018, chci vám ho ukázat, abyste tušili, co vás všechno může čekat od Mikyho, to znamená od tvůrce této krásné věci pro rok 2019, to znamená pro kalendář, který si pomocí de facto i tohohle videa a kontaktu v popisku tohohle videa budete moct koupit. Tak tohle je slečna Míša, která s tímhletím autákem jezdí třeba Miata Cup. Tady máme Moniku. Paní Lenka, u ní se na chvilku zastavím, je to dáma, která se svým manželem Alexem a synem Adamem provozují půjčovnu kabrioletu i Cabrio CZ. Nepletuli se tak tohle červený a myslím si, že i to bílý auto v pozadí si u nich můžete půjčit a nejenom tyhle ty japonské hračky. Potom tady máme Anetu, nepletuli se přátelé, tak tenhle ten auták, co je na této fotce, původně pocházel ode mě, tady z Prostějova. Eliška, spolujezdkyně z tohohle toho hezkýho NBčka. Petra Inčučuna, mimochodem všimnete si, určitě vidíte z těch fotek, že to je celý v takovém, řekněme, Quentino-Tarantinovském stylu, že je tady spousta takových forků vložených do každé fotografie. Tady třeba stojí za zmínku a schválně mi do komentářů pište pod tohle video, kam na této fotce vám nejdřív padly oči. No, schválně, já myslím, že to je tady tenhle ten vlk, který tady číhá na nikoli tu paní, ale samozřejmě na to auto, protože já tu, že jo, super. Slečna Andrea, mimochodem, nepletuli se, tak tato fotka vznikla jako taková připomínka času, kdy tato slečna tímhletím autákem jezdila furt bez střechy, protože když máte roadster, tak chcete jezdit furt bez střechy, páč je to super. A nepletuli se, taky tam nějak zlobilo topení a ta kočka jezdila snad celý jaro, aspoň Miky mi to takhle psal, jezdila celý jaro v kabátě, než přišel nějaký gentleman, který jí pomohl, dal jí lepší topení a to starý mohli takhle hezky rozflákat a při té příležitosti vznikla tahle nádherná fotka. Máme tady Terezu, mimochodem tohleto auto, až ho uvidíte někde naživo, je moc hezký.
slečna nebo paní Lenka, lépe řečeno. A tady máme Otu Švaňka a Michala Švaňka. Kdo jste v miňaťánské komunitě, tak tyhle ty dva kluky a pány určitě znáte. Jsou to gentlemani, kteří stojí za Guru Racing Garage, což je pražská dílna, jak vidíte na té fotce, kde se právě o tyhle ty Miaty staré dělají jim servis. A mimochodem, tyhle ti dva, tuším, že Ota zejména, pořádají i různý miňaťácký akce. Na tomhle kanále, když se zalistujete, uvidíte tam video z Karlštejna z 2018 roku, co jsme teďka byli na obrovském sraze, který pořádali tyhle kluci. A pravděpodobně na tomhle kanále zase vyjde i taková upoutávka na další obrovský sraz, který Ota s Michalem budou pořádat pro rok 2019. Tak si přihlašte odběr na tomhle kanále a těšte se, protože rozhodně budete mít na co nejenom na video z pozvánky, kdo přijede, užije si s náma, ale potom předpokládám, že jestli já se tam dostanu, což bych strašně rád, jestli to budeme stíhat, tak jako jste viděli Karlštejn, tak vám natočím z toho nějaký pořádný video pro ty z vás, který byste tam chtěli být a nevyšlo vám to, tak abyste měli na co koukat. Tady máme Martinu a tady máme Adélu v prosinci. Nepletuli se, tak tohle zrovna je auták právě Mikyho, to znamená klučinu, který s lidma, co mu s tím pomáhali, právě takhle krásnou věc pro vás všichni přátelé vytvořil v roce 18 tuhletu a na rok 19 si počkejte. Jistě se, přátelé, zhodneme na tom, že kalendář pro rok 2018 Miata klubu byl skvělej. Tahle ta krásná věc mě osobně strašně bavila a vlastně mě velice mrzí, že jsem si ji tehdy nestihl koupit a že mi na zdi nevysela celý 18. rok, takže se o to víc těším na kalendář z roku 2019. Já vám v tuhle chvilku ale neukážu, jak ten kalendář vypadá přesně. Dám vám sem jenom prostřihem a to 3, 2, 1. Teď dám vám sem prostřihem jenom úvodní a náhledovou fotku, podobně jako v roce 18 to byla Míša se svým autákem z Miata Cupu. A obsah toho kalendáře bude překvapením nejenom pro vás, když si ho objednáte pomocí třeba tohohle videa, ale i pro mě, protože i já ho mám takhle jakoby naslepo objednaný. Jak to vypadalo minulý rok, jste viděli před chvíličkou i v tomhle videu, jak to vypadá teďka, na to se těšte. Kupte si ho, v popisku tohohle videa je kontakt na Mikyho, který s lidma, co mu s tím pomáhají, tenhle ten kalendář pro vás všechny nachystal. Je tam i cena, i dokonce cena z poštovného. V jednom balení, v jednom tom poštovném se dokonce ty kalendáře dají poslat až 3, takže se klidně domluvte s přáteli, kupte si jich víc za jedno poštovný, což je super nabídka. No a pak mi do komentářů pod tohle video pište, jak se vám líbil, jak se těšíte na zážitky s takovejdlema bláznivejma věcma bez střechy na rok 2018, který si můžete buď u mě tady v Prostějově v cestujklasikou.cz půjčit nebo koupit, nebo třeba v iCabrio taky půjčit. Do té doby, přátelé, to znamená do jara, si určitě přihlašte odběr na tomhle kanále, dejte si follow na našem Instagramu, mějte se skvěle a cestujte klasikou. Zdarec!